Zdravím všechny fandy do tvůrčího psaní. V tomto semestru si povídáme o tom, jak napsat skvělý příběh. V prvním videu jsme si povyprávili něco o tom, jaké nejčastější chyby dělají začínající autoři. V dalším videu jsme si povídali něco o klišé v rámci dialogu. Dneska se podíváme na jinou věc. Dneska si budeme povídat o něčem, co jsem pracovně nazvala psaní na efekt. Oč se jedná? Hned to vysvětlím. Znáte takové ty okamžiky, kdy autor chce zdůraznit, že přichází nějaký úplně významný okamžik, kdy se stane něco strašlivého nebo úžasného. A ti hrdina vstoupí do místnosti, všechny pohledy se na něj upřou, pak zaduní hrom, pak vzlétnou ptáci, pak zapraskají ohňostroje. Rozumíme si. V reálném životě obvykle, když se má stát nějaká podobná událost, tak obvykle hromy, blesky, ohňostroje nelítají. Je to prostě přepálení té situace. Jedná se o prostředky, jakými spisovatelé obvykle takovým trošku umělým způsobem navozují napětí u čtenáře. Jo, jako ukazují, teď přijde ten významný okamžik. Ono samo sobě není problém podobný prostředek tu a tam použít, nechat hrdinu mluvit za východu slunce, zatímco bude upírat oči na ten východ a prostě chvět se, nebo ho nechat prostě skutečně pronášet nějaká zamilovaná slova uprostřed deště a podobně, ale jak se říká, nic se nemá přehánět. A jak už možná tušíte, dneska si to přeženeme schválně. My jsme si pro vás vybrali celou řadu podobných prostředků, jakými spisovatelé to napětí navozují. Rozdělili jsme je do třech takových kategorií. Jedny se týkají akce přímo toho hrdiny, což může být to, že prostě hrdina nemůže prostě sdělit druhé postavě, že se něco děje za normálních okolností, musí u toho běžet nebo rychle jet autem nebo cválat na koni. Druhou kategorií jsou přírodní jevy. To znamená, zablaskne se, rozprší se, spadne první sněhová vlačka, rozumíme si, prostě příroda slouží účelům příběhu. A třetí kategorii jsou společenské jevy a události, které stejně jako ty přírodní jevy slouží nějakému podtržení atmosféry, závažnosti toho příběhu, takže hrdinové si nemůžou povídat uprostřed normální situace, ale musí rozebírat své mezilidské vztahy na svatbě, na pohřbu, na karnevalu, nebo třeba sledují u toho příjezd z oceánského parníku. Teď se spolu jednotlivé kategorie projdeme a ke každému jevu si něco řekneme. Stejně jako v předchozích úkolech se pokuste nacpat těch jevů do té povídky co nejvíc. Pochopitelně patrně se vám nepodaří je tam dostat všechny, ale za zkoušku to stojí. Pojďme na to, pojďme se podívat, co tady dneska máme v nabídce. Kategorie první. Zde se zaměříme přímo na hrdinu a to, co se s ním děje. Za prvé, hrdina vkročí do baru, všichni stichnou a otočí se na něj. Já myslím, že k téhle situaci asi není třeba co dodávat. Je to oblíbený motiv ve westernech, fantasy, sci-fi, historických románech, prostě epické antré hlavního heroje, který vejde prostě do té putuky a teď se všichni na něj podívají a následuje, já nevím, hádka, rvačka, přestřelka. Neočekávaný telefonát uprostřed noci. Opět, hrdinové si nemůžou telefonovat během dne, ideální okamžik na důležitý telefonát jsou tak 2 hodiny ráno. Hrdina budí krombičinou pozornost opačného pohlaví. Teď myslím takové ty totální klišivé té scény z romantických filmů, kdy tam dojde ten hlavní amant a teď všechny ty dívky dělají, ach, to je ten a ten a on je strašně pohledný a bohatý a chytrý. Rozumím si. Samozřejmě nemusí jít o hrdinu a ženy, nemusí jít o hrdinku a muže, může jít o hrdinu a muže a hrdinku a ženy, ale jde o tu prostě šílenou pozornost toho okolí. Hrdina obdrží anonymní zásilku. Opět, hrdinové dostávají normální dopisy, všechny informace se k nimi dostávají anonymními zásilkami, kde chybí odesílatel.
Hrdina se vrací domů po dlouhé nepřítomnosti. A teď tenhle bod, myslím ve smyslu, že skutečně ten autor víceméně samoučelně židí má ty emoce toho návratu domů a teď prostě toho, že tam najde něco, že je tam špatně, ať už ho mu manželka zahýbá, nebo všichni jsou mrtví, nebo cokoliv dalšího. Jo? Prostě samoučelné ždímání toho, že prostě všichni tak nějak cítíme ten domov jako to místo bezpečí. Hrdina se kraje pod temnělou uličkou. Hrdinové nechodí za světla širokým bulvárem, většinou se plíží nějakou křivlakou temnou uličkou plnou zlodějů, protože to je to, co v životě obvykle děláte. Hrdina vchází do podniku pochybné pověsti. Když se nad tím zamyslíte, tak v podobných podnicích se odehrává hrozné množství scén, ať už v literatuře, ale hlavně třeba ve filmech, speciálně v akčních filmech. Jo? Že prostě to prostředí toho nějakého klubu nebo strip baru je strašně nadužívané a to, že je tam prostě ta hudba a ta vzdušná atmosféra a spoustu lidí, tak jako pomáhá budovat nějaký jako ten, nějakou tu atmosféru, nějaký ten pocit toho, že je to místo, kde se něco děje a teď jako prostě, když se tam začne střílet, tak tam ti lidi začnou ječet. Hrdinu zastaví policejní hlídka. A teď myslím takovou tu samoučelnou kontrolu, která nastává v okamžiku, kdy hrdina například něco pašuje v kufru a nechce, aby ho nikdo zastavil. A teď se tam uvítá policie, řekne dobrý den, pane řidiči, předložte nám doklady. Hrdina předloží doklady a policie řekne hej, tak jeďte dál. A vlastně to v tom příběhu nemá žádný skutečný účel. Je to vlastně takové samoučelné budování napětí, které ten příběh nikam neposouvá. Hrdina někam běží, ujíždí, cvála, plave, letí. Samozřejmě každý hrdina se čas od času pohybuje během, nebo letem, nebo někam ujíždí na koni. Ale je to skutečně, myslím, takový to, že prostě si to ti hrdinové nemůžou vyřešit za chůze, ale prostě ten hrdina musí někam běžet a mít na uších sluchátka a teď na někoho řvát. Prostě takové to samoučelné budování napětí tím, že třeba hrdina jede rychle v autě nebo ujíždí skutečně na tom koni a teď prostě se hádá se svou partnerkou za ty jízdy. Variací na to též je přestřelka. A teď nemyslím přestřelku, která nějak vyplývá z toho předchozího děje, že jako prostě dojde tam nějaké jako vypjaté situace. Ale skutečně myslím takové to hraní na efekt, že prostě ta povídka nebo ten román musí začít tu přestřelkou, která vlastně nikam nesměřuje, nijak ten děj neposouvá, ale je tam jenom proto, aby prostě jsme začali nějakým prostě super cool momentem, kdy hrdina prostě postříjí 20 chlapů, ani nemrkne a prostě překročí jich vrtuly a jde dál a v zásadě ten příběh to nemá zase až takový význam. Hrdina si zapálí cigaretu nebo si dá panáka. A opět, hrdina si může zapálit cigaretu, může si dát panáka úplně jako v pohodě, ale teď to skutečně myslím jako takové ty prostě zapálné cigarety na efekt. Prostě hrdina nemůže prostě mluvit normálně, musí prostě jsou to prostě zapálit tu cigaretu, nemusí dát toho panáka. Prostě je to motiv jako tak nějak trochu navíc. A na závěr téhle sekce tu máme takovou jako samoučelnou smůlu, že třeba hrdinovi ujede vlak, tomu letí letadlo, případně, já nevím, dej mu botičku na auto. A v tomto případě opět, jo, jako ta smolná událost nějak nesouvisí s dějem, ale jenom prostě tam je, aby se tam něco dělo, aby tam jako byl ten efekt toho, že ten hrdina teda jako se mu něco děje. Druhou kategorii jsou přírodní jevy. Zprve tu máme evergreen všech napínavých scén a to, že se zableskne a v dálce zaduní hrom. Zkuste si jenom vybavit, kolik důležitých scén se odehrává za východu nebo naopak za západu slunce. Ono, východ, západ slunce je v naší kultuře takový jako magický okamžik, takže samozřejmě, že prostě když se odehrá něco důležitého, tak se to buď musí odehrát to kulupění nebo naopak večer. Před klíčovou scénou do vzduchu vzlétne hejno ptáků nebo netopíru. Jen tak, z ničeho nic. I ptáci cítí, že přichází důležitý moment. Na krajinu padne mlha. Opět mlha je takovým často užívaným motivem, který automaticky vzbuzuje nějaké jako pocit napětí nebo něčeho tajemného nebo nebezpečí.
Teď se váže buď ke smutným událostem, kdy prostě hrdina brečí a teď s ním brečí celá ta příroda, nebo případně romantickým okamžikům, kdy prostě se hrdinové líbají v dešti a tak dále. Ve vesnici se rozštěkají psy. Já vím, že štěkot je naprosto normální reakce psa na blížící se nebezpečí, ale přesto se často tento motiv nadužívá v zásadě v každém historickém filmu, fantasy, v nějakém válečném filmu začínají prostě přepadení nějaké vesničky tím, že prostě vyleze z poudy vořech a začne ňafat. Padnoucí květiny, to je motiv, který můžeme najít třeba ve fantastice, ať už teda tak, že unikne nějaká temná magie a teď prostě ty rostliny začnou vadnout. Tam třeba ve science fiction hororu, kde prostě se nějaká jiná síla prostě likviduje tu zeleň. Případně motiv vadnoucích květin jako takový vděčný může být třeba v romantickém filmu, kde prostě milenec opustí milenku a teď se ukazuje ta váza, které vadnou ty květiny. A to je prostě trošku takový jako patetický obraz toho, jak prostě ten vztah zmírá. Na oknech se udělá námraza. Opět oblíbený motiv hororové literatury a hororových filmů, kdy prostě do toho domu vstoupí ten bubák a teď na oknech vykvetou ty ledové květy a hrdinové začnou vydechovat obláčky páry a podobně. Na rozdíl od toho první vločky nebo první sníh má v sobě takovou jako trošku pateticky sentimentální náladu. A opět vyskytuje se to velice často, prostě když ten hrdina, já nevím, opouští svůj domov a teď prostě se podívá na nebe a teď letí ta první vločka a tím vlastně se dodává takový jako patos, takový smutek nebo nostalgie té scéně. Jo. Jestli si vzpomínáte na 7. sérii Hry o trůny, tak tam to právě končí tím, jak Jamie vyjíždí na sever a teď spadne ta první vločka, dopadne mu na tu rukavici. Opět je to, jako v tu chvíli je samozřejmě, jako je to sice funkční prvek, ale musíme si tak trošku říct, že to bylo laciný. Práce se světlem. Všimněte si, jak často tvůrci pracují s tím, že některé objekty nechávají nasvícené, některé nechají ve tmě. A úplně jako nejvíc přepálený moment je, když prostě je ta napínavá scéna a teď do ní vkročí ten Geroy nebo Geroyův mentor nebo jakákoliv jiná důležitá postava a teď jak vkročí do té napjaté scény, tak celou tu místnost nebo celou tu louku nějakou, lesní mítinu zalije prostě jasné světlo, protože teď přichází ten okamžik zlomu, kdy dobro zvítězí nad zlem. Opět strašně nadužívaný motiv. A na druhé straně, když se děje něco špatného, tak velice často v literatuře, ve filmu, v komiksu tu krajinu jako zahalí tma. Jo, že se zašeří, teď prostě ty stromy najednou vypadají děsivě a kameny najednou vypadají děsivě a celá ta krajina je prostě taková jako napjatá. Strašidelný dům nebo jiné zapovězené místo. A teď samozřejmě celá řada thrillerů, hororů a jiné strašidelné literatury se odehrává třeba v nějakých starých domech nebo v nějakých tajemných místech. Ale zde opět jde o užití podobného prostoru ryze samoučelně. Prostě hrdinové se nemůžou bavit normálně na ulici, ale musí se bavit ve starém viktoriánském domě, kterému vržou podlahy nebo tak něco. Třetí kategorie tvoří společenské jevy a nejrůznější události. A jako první tu máme takovou tu situaci úplně typického westernu, kdy si celé město povídá o tom, že přijel pistolník XY a teď se něco stane. Dále to máme příjezd nebo přijet nějakého dálkového dopravního prostředku. A opět myslím tu scénu, ve které hrdinové stojí, hledí na to, jak připlouvá ta loď, a u toho si prostě povídají a vlastně ten příjezd té lodi tam funguje v zásadě jako nějaká
prostředek, jak vyjádřit tu bombastičnost, jako to, že prostě ano, přilítá teď ta velká kosmická loď a z ní vystoupí ta strašně důležitá postava. Není napravdu třeba nějaká detektivka úplně jako ideálně, kdy prostě přijede vlakem ten velký detektiv a smysledujeme ten příjezd toho vlaku. Samoučené použití motivu Vánoc. A teď samozřejmě, co se týče Vánoc, tak zase existuje celý žánr literatury, filmů, seriálů, které jsou vánoční, kde ty Vánoce jsou tím hlavním motivem, kde se na těch filmech ukazují nějaké jako rodinné vztahy, kde většinou to končí teda dobře, většinou je to tak trošku sentimentální. Ale ten motiv Vánoc v zásadě může být použit naprosto samoučelně v tom, že prostě potřebuju nějakou scénu, která bude už jako automaticky budit nějaké emoce, tak co, tak hrdiny postavíme prostě k vánočnímu stromečku a samozřejmě všichni cítíme tu vánoční atmosféru a jako když se ti hrdiny pohádají u toho vánočního stromečku, tak to bude o toho jako mít na toho čtenáře, diváka větší dopad. Maškarní průvod nebo karneval je strašně vděčný motiv v tom, že už jako to samo zahalování té tváře nebo nosení těch masek vytváří takovou jako tajuplnou atmosféru, prostě ti hrdinové se teď jako nemusí poznat, protože mají ty masky, sice jako mají masky prostě škrabošky, takže je úplně jasný, že by se poznali v reálu, ale prostě sejdou se v těch škraboškách, když se nepoznají, tam nastane nějaká situace. Opět motiv nějakého maškarního bálu nebo toho, že hrdinka hrdina má tu škrabošku a teď je prostě k nepoznání a je tajemný, tak opět je šíleně jako nadužívaná. Brečící dítě ve všech možných a nemožných situacích, kdy je potřeba dodat té scéně na naléhavosti. Jo? Prostě hrdina jde po ulici, slyší breče dítě. Hrdina se vzbudí ve dvě v noci, slyší breče dítě. Hrdina jede vlakem, slyší breče dítě. Jo, jako brečení dítě to okamžitě vyvolává v nás nějaký ten pocit, že se jako děje něco zlého. Svatby, křtiny, pohřby, velké události par excellence. Hrdinové vlastně automaticky se ocitají v nějaké super slavnostní náladě. Opět se zde můžou řešit vše možné věci a dodat jim na, automaticky na důležitosti. Dalšího bodu jste si možná sami nevšimli, ale když se nad tím zamyslíte, tak se tady ten motiv diskutuje v literatuře a v filmu poměrně často. Jde o postavu, nejčastěji buď starce, nebo třeba dítě, nebo nějakou tělesně postiženou nebo duševně postiženou postavu, která je zcela uzavřena sama do sebe, s nikým se nebaví, vůbec nereaguje s tím světem. A pak se něco stane, ta postava přijde za hlavním hrdinu a buď ho obejme, nebo něco řekne, nebo něco udělá a teď prostě jako je to známka toho, že se teda něco děje. Je to prostě, dodává to tomu okamžiku té závažnosti. No, že prostě i tahle postava, která dosud prostě nepromluvila jediné slovo, tak najednou mluví, protože prostě nastala nějaká změna. Milenecká hádka. A teď pozor, nejde o hádku, která by byla divotvorná, takže to, že vaše dvě postavy, které prostě jsou obě hlavní a mají v rámci toho příběhu nějaký vztah, tak se rozhádají a tím se nějak posune děj. V tomto případě jde o hádku opět čistě samoučelnou, vestu prostě hrdina, začíná nějaký příběh, ve kterém vůbec jako jeho partnerka nevystupuje jako svébytná postava a ale jako prostě ten příběh začíná prostě šílenou mileneckou hádkou, aby prostě začal nějak jako dramaticky. A ta hádka sama o sobě v zásadě v tom příběhu potom nehraje žádnou roli, prostě nijak to hrdinu neposouvá, nějak ho necharakterizuje, prostě se jenom na začátku pohádá s nějakým děvčatem. Nebo naopak ženská se pohádá s nějakým chlapem. Vítězství závoděnou zisk nějaké trofeje. A teď opět mi jde o to, že je to jaksi samoučelný akt, nejde o to, že by prostě celou dobu hrdina usilovala o nějaké vítězství, nebo by se snažil získat nějakou trofej, nějakou výhodu pro sebe. O tom samozřejmě je spousta a spousta literatury a pokud je to vlastně, pokud to souvisí s tím dějem, pokud je to třeba jde o jeho vyvrcholení, tak je to po něj jako jasný, ale v tomto případě skutečně jde o to,
Že prostě příběh třeba začíná tím, že hrdina prostě běží nějaký velký závod, ale a běží ho jenom tak, aby tam byla nějaká prostě akční zajímavá scéna a následně prostě v zásadě to vůbec o nějakém závodění není. Následně se dozvíme, že hrdina prostě za 10 let se stal policistou a teď prostě vyšetřuje nějaký případ. Ale rád běhal by si. Tajný spolek nebo kult? A to samozřejmě tajný spolek nebo kult už je klišé samo o sobě, které se vyskytuje ať už ve fantasy literatuře nebo hororové literatuře. Já mám prostě 10 postav kápy, kteří vyvolávají duchy nebo nějakého satanáše. Ale samozřejmě to může být ještě horší, jo? Jako ten tajný spolek nebo kult může být užit naprosto jako samoučelně, jako nějaká prostě kulisa, která dodává prostě napětí tomu příběhu a zároveň vlastně nemá tam jinou funkci, než to tam nahnat pár týpků v kápích, aby to vypadalo prostě víc cool. Tak, to by bylo pro dnešní literární dílny online vše. Já se budu těšit na vaše výtvory a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně a ahoj.